Jmenuji se Jan Tvrdík, jsem rodilý Ústečák, je mi 59 let, jsem 34 let ženatý, mám dvě dospělé děti a před měsícem jsem se stal pyšným dědečkem. Máme vnučku Barborku. Milovník sportu, zvláště volejbalu. Člověk s nesmírnou vitalitou a zájmem o veškeré dění. Absolvent Ústecké průmyslovky a následně pedagogické fakulty, obor matematika, tělesná výchova. To je Jan Tvrdík, který se po práci na ministerstvu vnitra a po soukromém podnikání s výpočetní technikou roky věnoval komunální politice. Od roku 2002 jsem se stal zastupitelem městského obvodu Ústí nad Labem město a v roce 2004 jsem byl zvolen místostarostou. Poté další volební období jsem obhájil post místostarosty a od roku 2010 do roku 2014 jsem vykonával funkci starosty městského obvodu Ústí nad Labem město. Vážení snoubenci, dnes prožíváte svůj významný a věřím, že zároveň i radostný den. Já jsem byl nadšený, protože to je práce s lidma, to mě vždycky bavilo, takže si myslím, že jsme za sebou nechali kus dobrý práce. Je tu hodně nových parkovacích míst, nových dětských hřišť, máme tady nové vodotrysky a myslím si, že na Ústí nad Labem to jde vidět. Pan Tvrdík je upřímný a čestný člověk. Vlastně jsem to poznala, když jsem byla starostkou na městském obvodě Střekov. Vždy mi poradil. Honzu Tvrdíka znám řadu let, jednak z civilního života, z politiky. Je to můj kamarád a je to sportovec s tělem i duší. A vždycky i v politice hrál fair. Já osobně vidím Honzu Tvrdíka jako dobrou volbu pro Ústí nad Labem. Jan Tvrdík usiluje v barvách ODS o pozici senátora. Volby se budou konat v pátek a v sobotu 7. a 8. října. Pokud budu zvolen do Senátu za občanské demokraty, prioritou určitě bude dostavba D8, výstavba kampusu, spíš dostavba kampusu vysokoškolského a zároveň velkou prioritou bude bezpečnost města Ústí a jeho okolí. A protože celý můj život vlastně mě provází sport, i to na vrcholové úrovni, tak bych samozřejmě chtěl pomoct sportu v České republice.